Jo. Tak to bude dlouhá otázka. A toho, kdo se jí ptal, tu nemáme. Nevadí. A jo, to je o té Mahajáně. Tak otázka je, nebo je to mnohem složitější a Mahajána filozoficky spíše převrací, než rozšiřuje theravádový přístup k metta, k milující dobrotivosti a k soucitu k ostatním bytostem. Napadlo mě to například v souvislosti s tím, že soucit máme jen k těm, kteří se mají hůře než my. Umím rozeznat, kdo se má hůře než já na skryté vnitřní úrovni. Ne, že je invalida nebo viditelně například handicapovaný, ale například má vnitřní blok rozpoznat učení dhammy, má zastřené vnímání a zůstává v nevědomosti. Světsky může působit, že se má lépe, je zajištěn, má v relativní rovině jakoby více a zaslouží si či nezaslouží si náš soucit z pohledu jeho nevědomosti k poznání a Buddhově učení. Nebo je s takovou otázkou se zbytečné zabývat, čili trápit, protože to je následkem kammy a mohla by zde být použita praxe vyrovnanosti ze zmíněného toolkitu. Je hrozně těžký porovnávat Theravádu s Mahajanou, ale je taky snadný hledat chyby na Mahajáně a kritizovat Mahajánu z toho pohledu, že Mahajána už od začátku kritizovala Theravádu. Ale co jsme si, to jsme si a v Mahajáně prostě je to jinak. Mahajána je postavená na základním základu, že soucit je všechno a nejvíc a nejlepší. V Theravádě to je jinak. V Theraváda je postavená na tom, že nejá a pomíjivost je všechno a pochopení pomíjivosti a nejá je nejlepší. Takže je to prostě něco jiného. A v buddhismu právě my si přejeme, aby všechny bytosti to pochopily. Tu pomíjivost, neuspokojivost, nejá. To je pro nás ten cíl. A tím, že si přejeme, aby to všichni pochopili, aby jsme to pochopili my, tak to je u nás právě ten soucit. Nikoliv ten soucit jako takový. Takže my nepřejeme lidem, aby měli soucit, aby se stali Buddhama. Nepřejeme to ani sobě, aby jsme měli soucit, aby jsme se stali Buddhama. My si přejeme pouze pochopit pomíjivost, neuspokojivost, nejá. No a tím pádem jsme úplně jiný než Mahajana. Prostě už je to úplně jiný směr. A prostě se to nedá úspěšně porovnávat. A jakmile by to někdo porovnával, tak spadne do nepříjemný králičí díry, jak se tomu říká v angličtině, ze který se hrozně těžko vytahuje. Pokud já nevím, jak se druhý má, tak mu zářím milující dobrotivost. A nikoli v soucit, a nikoli v spoluradost. Milující dobrotivost je taková jako univerzální pro všechny bytosti. Pokud já si jsem jistý, že někdo jiný se má hůř než já, nebo se má líp než já, tak můžu použít soucit, spoluradost, ale nemusím. Můžu dál pokračovat s milující dobrotivostí.
Takže všechno spadá zpátky na tu milující dobrotivost. Upekkha, což je pálí slovo pro vyrovnanost, tak ta je doporučená až po tom, co jsme výborní, co se nám podařilo rozvinout, milující dobrotivost, soucit a spoluradost do nejnižší nebo nejvyšší teda úrovně. Včera jsem dostal otázku, jak poznáme, že jsme rozvinuli milující dobrotivost, soucit a spoluradost do nejvyšší úrovně. No a možná už to čekáte, to vám řekne učitel. Takže to nepoznáte. No ale pokud máte ten pocit, že v meditaci jste schopný, v meditaci a i mimo meditaci jste schopný mít úplně ten samý přístup ke všem bytostem a tedy s milující dobrotivostí, která je nejvyšší, tak tam jde o tu stejnost, aby tam nebylo rozlišování, tak a to už je dobrý, tak to už jste to docela zvládli.